Moje dcera nechala svého 5letého autistického syna u mých dveří a nikdy se nevrátila. To bylo před 11 lety. Ethana jsem vychovávala sama. Všichni říkali, že nikdy nebude úspěšný. Příliš odlišný. Příliš obtížný. Mýlili se. Ve 16 letech vytvořil software v hodnotě $3,2 milionu. Pak o jeho příběhu informovali noviny. O 2 týdny později zazvonil zvonek. Rachel, moje dcera, stála venku s právníkem a dokumenty, které tvrdili, že byla celou dobu zapojená. Papíry o péči, finanční záznamy, záznamy o návštěvách, všechno lži, ale vypadalo to skutečně. Náš právník je přezkoumal a řekl, že pokud nebudeme mít důkaz, že jsou padělané, můžeme prohrát. Panikařila jsem. Ethan ne. Naklonil se a zašeptal, nech ji mluvit, zírala jsem na něj. Měli jsme přijít o všechno a on chtěl, aby dál lhala, ale jen tam seděl klidně a sledoval a já neměla tušení, co chystá. Jmenuji se Vivian. Je mi 68 let a tohle je můj příběh. Než budeme pokračovat, prosím, zanechte komentář, odkud nás sledujete, a přihlaste se k odběru kanálu Never Too Old. Vytváříme komunitu lidí, kteří vědí, že naše nejlepší kapitoly se mohou odehrávat v jakémkoliv věku. Teď zpět k příběhu. Rachel se objevila v pátek v listopadu 2010 s Ethanem a jedním batohem. Jen na víkend, mami, řekla u mých dveří. Potřebuji si odpočinout, prosím, Ethan stál vedle ní, 5 let, a zíral na podlahu verandy. Houpal se tam a zpět, paty na špičky. Ruce měl přikryté ušima, i když jsme nedělali žádný hluk. Rachel, co? Zavolám ti v neděli, už se otáčela, rychle kráčela k autu. Nepohladila Ethana, nelíbala ho na rozloučenou, prostě odešla. Dívala jsem se, jak její zadní světla mizí na ulici. Ethan se dál houpal. Učila jsem na základní škole 35 let, měla jsem pár autistických studentů, kteří byli zařazeni do mé třídy během desetiletí, vždy s asistenty a specialisty, kteří se starali o těžké části. Ale když jsem tam stála se svým vnukem, uvědomila jsem si, že o skutečném životě s tím téměř nic nevím. Hej, Ethane, řekla jsem tiše. Chceš jít dovnitř? Nepodíval se na mě, nepohnul se, jen se houpal. Zvedla jsem jeho batoh. Byl lehký, příliš lehký na víkendový pobyt. Otevřela jsem dveře širší, čekala. Po minutě Ethan prošel kolem mě do domu, stále si zakrýval uši. Lednice hučela. On se škubl. Topení se zapnulo. Těsněji si přitiskl ruce k hlavě. Dveře jsem zavřela co nejtišeji. Už byl v obývacím pokoji, skrčený v rohu u knihovny. Máš hlad? Zeptala jsem se. Nic, máš žízeň? Houpal se rychleji. Šla jsem do kuchyně, nalila vodu do žlutého plastového hrnku, který jsem měla pro jeho návštěvy. Tyto návštěvy byly vzácné, možná 2krát ročně, vždy krátké, přinesla jsem mu hrnek, položila ho na podlahu na délku paže. Přestal se houpat, podíval se na hrnek, pak se vrátil k houpání. Ta první noc byla horší. Udělala jsem kuřecí nugety a hranolky na večeři, protože mi Rachel jednou řekla, že to jí. Ethan se na talíř podíval a otočil se. Zkusila jsem těstoviny. Ne, zkusil jsem sendvič. Posunul ho přes stůl. Co chceš jíst? Zeptal jsem se. Zamumlal nízký zvuk v krku a zíral na zeď. Dal jsem mu sušenky. Snědl 3. Čas na spaní byl katastrofa. Snažil jsem se mu pomoct vyčistit si zuby a on křičel. Neplakal, křičel, jako bych mu ubližoval. Krok zpět a on přestal, ale třásl se. Dobře, řekl jsem. Dobře, dneska to můžeš vynechat. Dal jsem ho do pokoje pro hosty, zabalil jsem ho do deky tak, jak jsem si myslel, že se dětem líbí.
Odhodil ji. Zkusil jsem to znovu. Křičel. Nechal jsem deku na konci postele a vycouval jsem z pokoje. Nespal. Celou noc jsem ho slyšel mumlat, ten stejný nízký zvuk pořád dokola. Ani já jsem nespal. V sobotu ráno jsem zavolal Rachel. Žádná odpověď. Nechal jsem vzkaz. Rachel, zlato, zavolej mi zpět. Potřebuji vědět, co Ethan jí, jaké má rutiny. Nezavolala. Znovu jsem zavolal v sobotu večer, v neděli ráno, v neděli večer. Nic. Jeden týden se stal 2. Vzal jsem Ethana k pediatrovi. Doktor potvrdil to, co jsem už tušil. Je autista. Paní Cooperová, mluvil s vámi někdo o tom, abyste ho nechala vyhodnotit. Jeho matka to měla zařídit. Doktor pomalu přikývl. No, teď to zařizujete vy. Zapsal jsem ho na terapii. Logopedii, ergoterapii, behaviorální terapii. Naučil jsem se, že potřebuje každé ráno stejnou snídani. Míchaná vejce, toast nakrájený, roh k rohu, nic se nedotýkalo talíře. Naučil jsem se, že cesta na terapii musela být přesně stejná, jinak by křičel v autě. Naučil jsem se ho nedotýkat, pokud to sám nezačal. Zlepšil jsem se v pozorování místo dělání. 2 týdny po Ethanově příjezdu jsem ho našel v obýváku za svítání. Ležel na podlaze s krabicí autíček, která jsem mu koupil, a řadil je do dokonalého řadu, ale nebylo to náhodné. Uložil je podle barvy, ale způsobem, který jsem zpočátku nemohl pochopit. Sedl jsem si na pohovku a sledoval. Červené auto, pak jedno, které bylo o něco více oranžové, pak ještě jedno oranžovější než to předchozí, pak žluté, zelené a tak dál. Tento přechod byl tak jemný, že jsem musel skvintovat, abych viděl rozdíly. Perfektně je uspořádal podle odstínu. To je úžasné, Ethane. Řekl jsem, že se na mě nedíval, ale pokračoval v uspořádávání. Přišel prosinec. Rachel stále nezavolala. Zkusil jsem jiný přístup k Ethanovi. Přestal jsem se snažit, aby se na mě díval, přestal jsem ho nutit mluvit. Jen jsem se ujistil, že všechno je každý den stejné. Stejná snídaně, stejný čas, stejné pořady v televizi, stejná rutina před spaním, kterou nakonec toleroval, což bylo jen to, že jsem mu z dveří řekl dobrou noc. Uklidnil se, nebyl šťastný, ale méně frentik. Seděl by se mnou v obýváku, zatímco jsem četl. Jedl by jídla, aniž by talíř odsunul. Na Štědrý večer jsem dělal cukroví. Ethan nepomáhal, ale seděl u stolu a sledoval, jak vykrajuji tvary. Kuchyně voněla vanilkou a máslem. Telefon zazvonil. Chytil jsem ho, doufaje. Rachel. Mami. Její hlas byl plochý. Unavený. Rachel. Děkuji Bohu. Kdy pro něj přijedeš? Potřebuje tě. Musím to vědět. Už to nemůžu dělat, mami. Přestal jsem se hýbat. Co? Je tvůj. Snažil jsem se. Opravu jsem se snažil, ale nemůžu. Její hlas se zlomil. Opravu nemůžu. Rachel, počkej. Linka stichla. Zavolal jsem zpět. Zvonilo to a zvonilo. Žádná odpověď. Zkusil jsem znovu. Hlasová schránka. Stál jsem tam v kuchyni s telefonem v ruce, sušenky se pálily v troubě, kouř začal stoupat. Vypnul jsem troubu, vytáhl plech. Sušenky byly černé. Sedl jsem si na podlahu, prostě jsem tam seděl s opřeným zády o skříň. Ethan se objevil ve dveřích. Dlouho se na mě díval, déle než se na mě kdy díval předtím. Pak šel ke kuchyňské lince, vzal si žlutý hrníček, který jsem mu dala ten první den, a přinesl mi ho. Položil ho na podlahu vedle mě.
Podíval jsem se na hrníček, podíval se na něj. Vrátil se do obýváku. Plakal jsem, seděl tam na kuchyňské podlaze se spáleným plechem na sušenky a žlutým plastovým hrníčkem. Roky potom se slily dohromady, všechno jsem pro Edhana udržoval přesně stejné. Stejná snídaně každé ráno, vejce a toast, stejná trasa, kamkoliv jsme šli. Stejný čas na spaní, stejná rutina, stejné všechno. Když jsem to udržoval konzistentní, byl v pořádku. Možná nešťastný, ale v pořádku. Když mu bylo 6, stal se posedlý sadou magnetických písmen, které jsem mu koupil. Ukládal je na lednici hodiny. Neslova, vzory, skupiny, sekvence, kterým jsem nerozuměl. Pak začal kreslit symboly do malých sešitů z obchodu za $1. Kroužky, čáry, značky, sledoval něco, co chápal jen on. Na terapii jsem se na to ptal. Dělá tyto značky všude. Měl bych mít obavy? Terapeutka, trpělivá žena jménem Dr. Lin, zakrývala hlavou. Sledoval svůj svět. Pomáhá mu to cítit se bezpečně. Nech ho to dělat. Tak jsem to udělal. Naplnil sešit za sešitem svými symboly a značkami. Když mu bylo 7, symboly se staly písmeny. Pak krátkými slovy vejce, toast, škola, domov, jednoduché věci, ale napsané úhlednými blokovými písmeny. Ve věku 8 let psal celé věty, časy, co jedl, kam jsme šli, co se stalo. Naučil se navazovat oční kontakt, občas, malé záblesky. Naučil se tolerovat obchod s potravinami, pokud jsme šli ve stejnou dobu každý týden. Naučil se, že neodejdu, že nezměním věci bez varování. Jedno jarní ráno, když mu bylo 8, jsem dělala snídani. Vejce, toast, stejné jako vždy. Ethan seděl u stolu se svým sešitem a něco psal. Proč máma odešla? Málem jsem upustila obracečku. Otočila jsem se. Ethan se díval na svůj sešit, ne na mě, ale promluvil. 3 roky většinou ticha, pak jednotlivá slova, a teď toto, celá věta, otázka. Sedla jsem si naproti němu. Řekla, že to nezvládne. Přikývl jednou, napsal něco do svého sešitu a vrátil se k pohledu na stránku. Vstala jsem, dokončila přípravu snídaně, položila mu talíř před něj. Pak jsem šla do koupelny a plakala tam, kde mě nemohl slyšet. Promluvil. Položil otázku, na kterou jsem nevěděla, jak odpovědět. Ale řekla jsem mu pravdu. To bylo vše, co jsem mohla udělat. Pravdu. A vejce a toast každé ráno a stejný žlutý hrníček. To bylo to, co jsem mu mohla dát. Muselo to stačit. Rok poté, co se se mnou Ethan poprvé bavil, zavolala škola s problémem. Bylo září 2014. Ethanovi bylo 9, začínal 4. třídu. Myslela jsem, že jsme překonali nejtěžší části. Teď už mluvil ve větách, jedl v jídelně bez záchvatů, dokonce někdy zvedal ruku ve třídě. Pokrok. Pak chtěl ředitel Andrews, aby ho převedli. Paní Cooperová, musíme probrat Edhanovo umístění, řekl po telefonu. Nová učitelka letos, paní Brennanová, která se na orientaci zdála být milá. Byla jsem optimistická. Jaký je problém, zeptala jsem se. Ethan by byl lépe umístěn v naší třídě pro děti se speciálními potřebami. Ostatní studenti postupují jiným tempem. Držela jsem telefon. Ethan zvládá práci. Nejde o akademické výsledky. Jde o chování. Neúčastní se skupinových aktivit. Nepodívá se na ostatní během kruhového času. Včera si zakrýval uši během hudební hodiny, protože to bylo hlasité. Má smyslové problémy. Paní Cooperová, máme program navržený pro děti jako Ethan. Bylo by to méně stresující pro všechny. Méně stresující pro učitele.
Myslel tím, chci schůzku ohledně IEP. Řekla jsem, že to můžeme zařídit. Ale tento týden, ticho. Pak zavolám svou sekretářku. Strávila jsem 3 dny přípravou, vytiskla jsem každou známku, každou poznámku o pokroku v terapii, každý kus dokumentace, který jsem měla v složkách. Ethanovo čtení bylo nad úrovní třídy. Jeho matematika byla o 2 roky napřed. Jeho rukopis byl pečlivý a úhledný, každé písmeno dokonale utvořené. Problém nebyl v tom, že by se nemohl učit. Problém byl v tom, že se učil jinak. Schůzka byla v pátek odpoledne v konferenční místnosti ve škole. 2 jasné fluorescenční světla hučela. Ředitel Andrews seděl v čele stolu. Paní Brennanová vedle něj, školní psycholog, koordinátor speciálního vzdělávání, všichni s složkami. Měla jsem 1 složku, ale byla silná. Děkuji, že jste přišla, paní Cooperová. Řekl ředitel Andrews, chceme to nejlepší pro Ethana. Také to chci. Paní Brennanová promluvila jako první. Hlasem, který byl jemný, s empatickým úsměvem. Ethan je milý chlapec, ale má sociální problémy. Neinteraguje se svými vrstevníky. Během skupinové práce sedí sám. Odmítá se účastnit. Dělá tu práci. Zeptala jsem se. Zaváhala. Ano, ale vzdělání není jen o pracovních listech. Jde o učení, jak pracovat s ostatními, jak komunikovat. Je autistický. Komunikace je pro něj těžší, ale snaží se. Koordinátorka speciálního vzdělávání, žena jménem paní Pírceová, se naklonila dopředu. Naše zdrojová místnost nabízí menší prostředí, méně rozptýlení. Studenti, kteří rozumí jeho výzvám. Studenti, kteří se nemohou akademicky udržet, řekla jsem, to není Ethan. Ředitel Andrews použil ten ředitelský hlas, ten, který jsem poznala z vlastních 10letí ve třídách. Rozumný, trpělivý, povýšený. Chápeme, že chcete, aby byl Ethan ve standardní třídě, ale musíme zvážit potřeby všech studentů. Říkáte mi, že Ethan je rušivý, řekl jsem. Nepřesně rušivý. Tak jaký je problém? Paní Pierce otevřela svou složku. Ethanova hodnocení sociálních dovedností ukazují na významné zpoždění. Jeho testování IQ bylo nejednoznačné. Odmítl dokončit několik sekcí. Protože byly časově omezené, a to ho dělalo nervózním. Jeho terapeut to zdokumentoval, což nás vrací k našemu bodu. Ředitel Andrews řekl, Ethan potřebuje podporu, kterou nemůžeme poskytnout v běžné třídě. Otevřel jsem svou složku, vytáhl první dokument. Toto je Ethanův test porozumění čtení z minulého měsíce. 97% na úrovni 7. třídy. Další dokument, hodnocení matematiky, 100% materiálu 5. třídy. Pokračoval jsem v tahání papírů, hromadil je před ředitelem Andrewsem. Toto jsou terapeutické poznámky ukazující jeho pokrok v řeči, v emocionální regulaci, v senzorické toleranci. Pokročil za 4 roky dál, než kdokoliv předpověděl, ne proto, že je v speciální místnosti s nízkými očekáváními, ale protože lidé věřili, že může dokázat víc. Paní Is Brennan vypadala nepohodlně. Nejde o očekávání. Ano, jde. Chcete ho někde jinde, protože vás dělá nepohodlnými. Protože nevykazuje normální výkon tak, jak chcete, aby normální vypadalo. Místnost stichla. Ředitel Andrews si odkašlal. Paní Cooperová, chápu, že jste frustrovaná. Podle IDA má Ethan právo na nejméně omezující prostředí. To znamená standardní třídu s odpovídajícími podporami, nesegregaci, protože je jiný. Neměl jsem používat to slovo segregace, ale byl jsem unavený z toho, že jsem slušný. Nepředkládáme segregaci, řekla rychle paní Pierce.
Jen vhodnější prostředí. Pak poskytněte podpory v jeho současné třídě, sluchátka s potlačením hluku na hudbu, více času na přechody, klidný prostor, pokud se cítí přetížený. To jsou úpravy, neodstranění. Dívali se na sebe. Ředitel Andrews si povzdechl. No, vypracujeme IEP s těmito úpravami, řekl nakonec. Ale pokud Ethan bude nadále mít problémy, nebude. O tom jsem vlastně nevěděl, ale věděl jsem, že vzdát se ho není odpověď. Ten večer jsem rozložil všechny poznámky ze schůzky po kuchyňském stole, začal je organizovat do třísvazkového pořadače. Barevně kódované záložky na lékařské, vzdělávací, terapeutické, právní. Mé ruce znaly tuto práci z let strávených ve třídách. Ethan přišel z obývacího pokoje. Díval se na svůj pořad, na stejnou epizodu, kterou sledoval každou pátek. Jeho žlutý hrnek ležel na pultu, kde ho vždy nechával. Stál a sledoval mě při práci. Co děláš? Zeptal se. Jeho řeč se za rok zlepšila, byla plynulejší, aby škola nezapomněla, co můžeš dokázat. Přišel blíž, podíval se na papíry. Mohu pomoci? Podíval jsem se na něj. Jasně. Pracovali jsme spolu hodinu. Ukázal jsem mu, jak organizuji všechno. Studoval můj systém, pak ukázal na terapeutickou záložku. Tyto by měly být seřazeny podle data, pak podle typu. Projev oddělený od povolání, oddělený od chování. Podíval jsem se, kam ukazoval. Měl pravdu. To dávalo větší smysl. Ukáž mi, řekl jsem. Celou sekci přeuspořádal za 10 minut, vytvořil systém, na který bych nepomyslel, logický, čistý a dokonalý. Sledoval jsem ho při práci, jeho ruce se rychle pohybovaly, byl naprosto soustředěný. Rozuměl organizaci na úrovni, které bych nikdy nedosáhl. Vzor a struktura a pořádek. Přišlo mu to přirozeně, jako dýchání jiným lidem. To je opravdu dobré, Ethane, řekl jsem, když skončil. Přikývl. Nepousmál se, ale poznal jsem, že je spokojený. Příští rok, když Ethan oslavil 10. narozeniny, jeho logopedka navrhla tablet pro podporu komunikace, něco, na čem by mohl psát, když se mluvení zdálo příliš těžké. Ušetřil jsem a koupil mu jeden k narozeninám. Za den na to přišel na to, jak s ním pracovat. Během týdne si stáhl skenovací aplikaci, začal fotografovat každou stránku svých sešitů a vytvářet digitální kopie. Sledoval jsem ho při práci, metodický a soustředěný, uchovával všechno, co kdy napsal. Proč to děláš? Zeptal jsem se. Abych to nestratil, řekl, aniž by se podíval od obrazovky. Na terapeutických skupinových sezeních pro rodiče se mě ostatní matky ptaly během kávového času. Jak jsem přiměl Ethana ke spolupráci? Jaké bylo moje tajemství? Jak jsem zvládal záchvaty? Já ho nezvládám, řekl jsem. Já ho poslouchám. Jedna žena, Linda, jejíž syn měl 7 let a byl nemluvící, zakrývala hlavu. Ale jak zůstáváš tak trpělivý? Přemýšlel jsem o tom. Asi jsem přestal se snažit, aby byl někým jiným. Jen se snažím pochopit, kým je. Podívala se na mě, jako bych řekl něco hlubokého, ale nebylo to hluboké. Bylo to jen jediné, co fungovalo. Ethan začal všude kolem sebe vnímat vzory. Ten rok jsme jeli autem a on řekl, semafor na 4. ulici je špatně nastavený. Zůstává červený o 45 sekund déle než ostatní. Neměl jsem tušení, jestli je to pravda. V obchodě s potravinami se podíval na účtenku a upozornil na chybu v ceně. Jablka byla označena špatně, o 3 centy vyšší než cenovka na regálu. Měl pravdu pokaždé. Jednou na podzim na konferenci rodičů a učitelů se ředitel Andrews usmíval, když vysvětloval Ethanův pokrok, ale jeho oči zůstávaly ploché, chladné.
V autě Ethan řekl, on mě nemá rád. Co? Ne, zlato. Byl milý. Jeho obličej se pohyboval špatně. Úsměv neseděl. Podíval jsem se na Ethana. Zíral ven z okna, výraz prázdný. Co tím myslíš? Když se lidé opravdu usmívají, svaly kolem jejich očí se stahují. Jeho ne. Předstíral. Řídil jsem v tichu. Ethan měl 10 let a dokázal číst obličeje lépe než já. Když mu bylo 11 a začal 5. třídu, myslel jsem, že jsme našli náš rytmus. Pak mě jedno odpoledne zavolala paní Hen do práce. Paní Cooperová, Ethan dnes narušil hodinu. Můj žaludek klesl. Co se stalo? Učil jsem dlouhé dělení. Ethan vstal a opravil mě před všemi. Měl pravdu. Pauza. To není podstatné. To je přesně ten bod. Měl pravdu? Ano. Ale pak pomáhal. Paní Cooperová, způsobil mi trapas. Musí pochopit, že je čas a místo. Je mu 11. Vidí chybu. Opraveno. Tak funguje jeho mozek. Další rodičovská schůzka. Další hromada papírování. Tentokrát chtěli, aby ho označili za opozici a vzpurného. Přinesla jsem 6 měsíců terapeutických poznámek. Hodnocení doktor. Lina ukazující, že Ethan nebyl vzpurný. Byl přímý, faktický. Nerozuměl sociálním hierarchiím, které říkali, že dospělí mají vždy pravdu, i když se mýlí. Není neúctivý, vysvětlila jsem školní psycholožce. Je upřímný. To je rozdíl. Souhlasili, že to odloží. Těsně. Té noci se mě Ethan zeptal na otázku, když jsme večeřeli. Proč chtějí, abych byl jiný? Položila jsem vidličku. Co tím myslíš? Učitelé, ostatní děti, všichni chtějí, abych se choval, jako bych nebyl já. Neměla jsem dobrou odpověď. Opravdu ne, protože se bojí lidí, kteří vidí víc, než oni, řekla jsem nakonec. Přemýšlel o tom, jednou přikývl a vrátil se k jídlu. O pár týdnů později se zeptal, jestli mám jeho rodný list. Proč to potřebuješ? Zeptala jsem se. Chci se na něj podívat. Našla jsem ho ve své skříni. Dlouho si ho prohlížel, pak požádal o své školní zápisové papíry, svou kartu sociálního zabezpečení, cokoliv s jeho jménem. Jsi v pořádku? Zeptala jsem se. Je to kvůli tvé mámě. Jen chci vidět všechno. Ujistit se, že je to všechno tam. Předpokládala jsem, že zpracovává, co se stalo. Snaží se pochopit, proč Rachel odešla, jak jeho život vypadá na papíře. Dávalo to smysl pro dítě, které organizovalo svět do kategorií a souborů. Pomohla jsem mu naskenovat všechno do jeho tabletu. Rodné listy, zdravotní historii, každý právní dokument, který jsem měla ve skříni. Všechny je pečlivě uložil, zálohoval, vytvořil složky s názvy, kterým jsem úplně nerozuměla. Co buduješ? Zeptala jsem se jednou. Systém, řekl, aby se nic nestratilo. Políbila jsem ho na vrchol hlavy. Dobře, kamaráde. Cokoliv pomůže. Myslela jsem, že se vyrovnává se svou minulostí. Neměla jsem tušení, že se připravuje na svou budoucnost. Ta budoucnost začala nabírat tvar v létě, kdy Ethan oslavil 12. narozeniny. Už několik měsíců skenoval dokumenty, organizoval všechno do svého tabletu s pozorností, kterou jsem se naučila nepřerušovat. Ale v červnu 2017 objevil něco nového. Kódování. Našla jsem ho jedno odpoledne u kuchyňského stolu s mým starým laptopem otevřeným, jak zíral na obrazovku plnou textu, který mi připadal jako nesmysl. Řádky slov a symbolů a závorek. Co děláš? Zeptala jsem se.
Učím se Python. Nepodíval se nahoru. Co je Python? Programovací jazyk. Následuji tutoriál. Naklonila jsem se přes jeho rameno. Na obrazovce se objevily pokyny o proměnných, funkcích a smyčkách. Nic z toho mi nedávalo smysl. Je to do školy? Ne, jen se to chci naučit. Nechala jsem ho o samotě. To fungovalo s Ethanem. Nechat ho následovat to, co ho zajímá. Celé léto strávil na tom laptopu. Zatímco ostatní děti byly na baseballovém táboře nebo u bazénu, Ethan programoval. Přinesl jsem mu oběd a on jedl, aniž by se odvrátil od obrazovky. Jeho žlutý hrníček stál vedle notebooku, napůl plný vody, kterou zapomněl vypít. V srpnu mi ukazoval věci, které vytvořil. Malé programy, které dělaly úkoly, kterým jsem nerozuměl. Tento třídí soubory podle data, vysvětlil. Tento hledá duplicity. Tento kontroluje, zda byl soubor upraven. To je opravdu působivé, Ethane. Přikývl a pokračoval v psaní. V září jsem použil poslední úspory, abych mu koupil lepší počítač. Opravdový, ne můj starý notebook, který se spouštěl 5 minut. Zasloužil si to. Muž v elektronickém obchodě se zeptal, na co to Ethan použije. Programování. Ethan řekl, kolik ti je let? 12. Muž se usmál. To je dobrý věk na začátek. Půjdeš daleko. Ethan neodpověděl. Jen čekal, až zaplatím. Doma si nastavil nový počítač ve svém pokoji. Přiměl jsem ho, aby slíbil, že stále vyjde na jídlo a bude spát v rozumných hodinách. Souhlasil, ale viděl jsem, že jeho mysl už byla zpět v tom světě kódu, do kterého jsem nemohl vstoupit. Jednoho říjnového večera mě zavolal do svého pokoje. Chci ti něco ukázat. Sedl jsem si na okraj jeho postele. Na obrazovce otevřel program. Co to je? Sleduj. Otevřel dokument, jednoduchý textový soubor s několika větami. Pak spustil svůj program. Na obrazovce se objevila čísla. Dlouhé řetězce. To je podpis dokumentu jako otisk prstu. Dobře, řekl jsem. Opravdu jsem tomu nerozuměl. Znovu otevřel dokument, změnil jedno slovo, uložil to, znovu spustil program. Objevila se jiná čísla. Vidíš, podpis se změnil. To znamená, že dokument byl upraven. Takže můžeš říct, jestli někdo něco editoval. Ano. A kdy a kolikrát se na mě podíval, vlastně se mi na chvíli podíval do očí. Takže věci zůstávají pravdivé. Přemýšlel jsem o všech těch školních schůzkách, o všech těch chvílích, kdy administrátoři řekli jednu věc a pak později tvrdili, že řekli něco jiného. O všech těch chvílích, kdy jsem si přál mít důkaz. To je brilantní, Ethane. Otočil se zpět k obrazovce. Je to jen rozpoznávání vzorů. Digitální místo fyzického. Jen rozpoznávání vzorů. Jako by to nebylo všechno. Příští rok, když mu bylo 13, projekt se rozšířil. Chci digitalizovat všechny vaše pořadače, řekl jednoho rána u snídaně. Školní zápisy, všechno. Podíval jsem se na něj přes kávu. To je hodně skenování. Už jsme udělali právní věci. Vím, ale chci mít všechno v systému. Jakém systému? Tom, který stavím. Aby se nic nestratilo nebo nezměnilo. Přemýšlel jsem o tom. Ty pořadače obsahovaly roky bojů, roky obhajoby, roky důkazů, že Ethan nebyl tím, co si lidé mysleli, že je. Dobře, řekl jsem, ale ty děláš skenování. Moje záda to nezvládnou tolik hodin schrbená. Strávili jsme tím týdny. Vytahoval jsem pořadače a Ethan skenoval stránku za stránkou. Zápisy z IEP schůzek z roku 2014.
Terapeutické hodnocení z roku 2012. Žákovské knížky, pokroky, zprávy o incidentech, každý kus papíru, který vyprávěl Edhanův příběh. Nejenže je skenoval. Každému souboru na svém počítači přidal vrstvy informací, které jsem nemohl vidět. Co přidáváš? Zeptal jsem se jednou. Časové značky, ověřovací kódy, hash hodnoty, na chvíli se odmlčel. Každý dokument se spojuje s těmi předchozími a následujícími jako řetěz. Pokud se někdo pokusí změnit jeden článek, celý řetěz se přetrhne, proč by to někdo dělal? Podíval se na mě. Proč se mě ředitel Andrews pokusil přesunout, když mi bylo 9? Dobrá otázka. Takže to chrání pravdu, řekl jsem. Ano. Sledoval jsem ho při práci. Ten kluk, který byl před 7 lety nemluvný, který křičel na zvuk vysavače, který se nedokázal nikomu podívat do očí. Teď stavěl něco, co jsem sotva chápal, něco mocného. Jsem na tebe pyšný, řekl jsem. Přikývl jednou, pokračoval ve skenování. Naše vztahy se do té doby změnily. Nepotřebovali jsme mnoho slov. Řekl bych něco, on by přikývl. Ukázal by mi něco na svém počítači. Řekl bych mu, že je to dobré. Každou noc jsme večeřeli spolu. Ve stejnou dobu, na stejných místech. Jeho žlutý hrnek vždy napravo od jeho talíře. Pohodlné. Takové to bylo. Pohodlné ticho s někým, kdo chápal, že není potřeba vyplňovat každou tichou chvíli hlukem. V listopadu 2018 oslavil 14. narozeniny. Jedno odpoledne se zeptal, jestli jsem si něco uchoval z doby, kdy se ke mně poprvé nastěhoval. Jako co? Účtenky, kalendáře, bankovní výpisy, cokoliv z roku 2010 nebo 2011. Zamračil jsem se. Proč bys to chtěl? Jen chci vidět, co to bylo. Dovedl jsem ho do garáže, ukázal mu krabice, které jsem nikdy nevyhodil, protože nejsem typ člověka, který by vyhazoval. Staré daňové záznamy, účty za energie, bankovní výpisy sahající až 10 let zpět, kalendáře, kde jsem psal schůzky a úkoly ve stísněném písmu. Ty si to všechno uchoval, zeptal se. Učil jsem na základní škole. Uchováváme všechno. Začal procházet krabice, vytáhl můj kalendář z roku 2010, otevřel ho na listopad a prstem sjel po datech. Proč to potřebuješ, zeptal jsem se. Potřebuji vědět, co se opravdu stalo, ne to, co lidé říkají, že se stalo. Co se vlastně stalo? Sedl jsem si na převrácenou bednu. To je o tvé mámě. Neodpověděl hned. Jen se dál díval na kalendář, na moje písmo, které označovalo den, kdy ho Rachel přivedla. Dny poté, kdy jsem napsal zkus kuřecí nugety a zavolej Rachel a lékařské vyšetření. Potřebuji znát časovou osu, řekl nakonec. Kdy se věci staly, co bylo skutečné. Mělo mi se vřelo hruď. Zpracovával to. Opuštění, roky bez ní, otázky, na které nikdy nedostal odpovědi. Můžeme to všechno oskenovat, řekl jsem. Cokoliv potřebuješ. Přinesli jsme krabice dovnitř, strávili jsme následující měsíc skenováním účtenek z obchodu, bankovních výpisů, které ukazovaly, že jsem nikdy nedostal peníze od Rachel. Účty za telefon dokazující, že nikdy nezavolala. Kalendáře dokumentující naši rutinu, náš život, každý obyčejný den, který dokazoval, že byla pryč. Myslel jsem, že vytváří časovou osu svého dětství, že se snaží pochopit svou minulost prostřednictvím dokumentace a důkazů. Proč účtenky z obchodu? Zeptal jsem se jednou, když jsem ho viděl skenovat vybledlou účtenku z roku 2011. Mají data. Ukazují, kde jsme byli, co jsme koupili. Jsou to důkazy. Důkazy čeho? Toho, co se stalo, toho, co bylo skutečné. Nepřemlouval jsem ho. Pokud to potřeboval k uzdravení,
Pomohl bych mu. Začal zůstávat vzhůru déle ten rok. Šel jsem spát v 10 hodin a slyšel jsem cvakání jeho klávesnice skrze zeď. O půlnoci jsem vstal, udělal mu sendvič nebo nakrájel jablko, nechal to na jeho stole, aniž bych cokoliv říkal. Díky, zamumlal, aniž by se odvrátil od obrazovky. Někdy jsem se probudil ve 2 nebo 3 hodiny ráno a viděl světlo pod jeho dveřmi. Ethan, potřebuješ spát, řekl jsem. Skoro hotovo. Nikdy nebyl skoro hotovo. Jednou v únoru jsem mu přinesl čaj v 1 hodina ráno. Jeho pokoj byl studený. 3 monitory, všechny ukazovaly různé obrazovky kódu, dokumentů a dat. Co děláš? Zeptal jsem se. Na chvíli se zastavil, otočil se, aby se na mě podíval. Něco, co pomůže lidem vědět, co je skutečné a co je falešné. Co se skutečně stalo versus co někdo tvrdí, že se stalo. To je pro tebe opravdu důležité. Ano. Kvůli tvé mámě. Přemýšlel o tom, protože lidé lžou a někdy potřebuješ důkaz. Políbil jsem ho na vrch hlavy. Jeho vlasy potřebovaly ostříhat. Nezůstávej vzhůru celou noc, řekl jsem. Nebudu. Přesto zůstal. Někdy jsem ho našel spícího u stolu, hlavu na rukou, monitory stále svítily. Přehodil jsem přes něj deku a udělal snídani. Probudil se o hodinu později a přišel do kuchyně, jako by se nic nestalo. Byl jsem na něj pyšný. Pyšný na jeho oddanost, jeho inteligenci, jeho touhu vytvořit něco smysluplného. Jen jsem nechápal, k čemu to vlastně je. Myslel jsem, že se uzdravuje z minulosti. Netušil jsem, že si buduje brnění pro budoucnost. Někdy mě žádal, abych otestoval jeho programy, kliknul na toto tlačítko, řekl mu, jestli barvy vypadají správně, jestli slova dávají smysl. Nerozuměl jsem, co to všechno dělá, ale mohl jsem mu říct, jestli to vypadá hotově. Funguje to? Zeptal jsem se. Ano. Tak na čem ještě pracuješ? Dělám to lepší. Vždy lepší. Vždy přesnější. Vždy ještě jeden test, ještě jedno ověření, ještě jeden způsob, jak dokázat, co bylo skutečné a co nebylo. Myslel jsem, že je to jen projekt, něco působivého, co by jednou mohl uvést do přihlášek na vysokou školu. Neměl jsem tušení, co ve skutečnosti buduje. To, co budoval, se ukázalo být něco, za co by lidé platili miliony. Ethanovi bylo 15, když to dokončil. Jaro 2020, uprostřed pandemie. Svět byl uzavřen a všichni najednou žili online. Ethan si téměř nevšiml rozdílu. Už roky žil ve svém pokoji se svými počítači. Chci ti něco ukázat, řekl jedno odpoledne v květnu. Následoval jsem ho do jeho pokoje. 3 monitory, každý ukazující jinou obrazovku. Otevřel program s čistým, jednoduchým rozhraním. Nic okázalého, jen políčka, tlačítka a text. To je ono, řekl. Verifikační systém. Co to dělá? Proklikával se obrazovkami a ukazoval mi funkce, kterým jsem rozuměl jen z části. Analyzuje dokumenty, kontroluje, zda byly pozměněny, kdy byly vytvořeny, zda se podpisy shodují s jinými známými vzory. Chytá padělky. Sledoval jsem, jak program zpracovává vzorový dokument. Objevily se čísla, grafy, výsledky analýzy. Takže pokud někdo padělá dokument, tohle to odhalí. Ano, metadata, digitální otisky prstů, vzory, vidí to, co lidé nevidí. To je neuvěřitelné, Ethane. Přikývl. Komu to prodáš? Bezpečnostním firmám, prevenci podvodů. Komukoli, kdo potřebuje ověřit, že dokumenty jsou pravé. Řekl to tak samozřejmě. Jako by to bylo jasné. Můj 15letý syn měl prodávat software firmám. Víš, jak to udělat? Zeptal jsem se.
Zkoumal jsem to. Samozřejmě, že ano. Ten měsíc začal oslovovat firmy. Posílal e-maily s profesionálním jazykem. Pomohl jsem mu to vylepšit, i když jeho přímý způsob psaní byl jasnější než většina obchodní komunikace, kterou jsem viděl. První prodej přišel v červnu. Malá bezpečnostní firma koupila licenci za $20,000. Zíral jsem na číslo na obrazovce, když mi to Ethan ukázal. 20 000. Je to méně, než by mělo být, řekl. Ale je to důkaz konceptu. Teď mám klienta. Měl pravdu. Jakmile se rozkřiklo, že jeho systém funguje, další firmy chtěly ukázky. Ethan měl konferenční hovory ve svém pokoji. Ten stejný klidný hlas, který používal se mnou, vysvětloval technické koncepty, aniž by je zjednodušoval. Poslouchal jsem z chodby. Někdy říkal věci jako algoritmus porovnává hash hodnoty napříč několika ověřovacími vrstvami a nějakým způsobem mu lidé na druhém konci rozuměli nebo se o to alespoň snažili. V listopadu 2020 oslavil 16. narozeniny. Do ledna 2021 měl 6 dalších klientů a dost peněz na účtu, aby zaplatil za vysokou školu 2krát. Pak začaly přicházet velké nabídky. Technologické firmy chtěly exkluzivní práva. Firmy na prevenci korporátních podvodů chtěly licenci pro celé své operace. Čísla vzrostla z tisíců na 100 000 a miliony. Potřebuji pomoc. Ethan řekl v únoru, nevím, jak hodnotit tyto smlouvy. Našel jsem obchodního právníka prostřednictvím kolegy, Jamese Nakamury, který se specializoval na duševní vlastnictví a licencování softwaru. Setkal se s námi v sobotu ráno u našeho kuchyňského stolu, rozložil 3 různé nabídky smluv. Tohle všechno jsou podstatné nabídky, řekl, když se podíval na Ethana. Vytvořil si něco cenného. Ethan přikývl. Která je nejlepší? James ho provedl možnostmi. Licenční dohody, které by se vyplácely v průběhu času, nabídky na akvizici, které by software koupili přímo. Ethan poslouchal, kladl konkrétní otázky ohledně podmínek a práv. Chci to prodat úplně, řekl nakonec Ethan. Nechci spravovat licencování ani podporu nebo aktualizace. Jen to prodat a mít hotovo. James vypadal překvapeně. Jsi si jistý? Licencování by mohlo dlouhodobě vydělat více. V akvizici je klauzule o nekonkurování, řekl Ethan. Pokud to prodám, nemohu vyrábět konkurenční ověřovací software po dobu 5 let. To je standardní, řekl James. Vadí ti to? Ne, mám tohohle typu softwaru dost. Podíval jsem se na něj. Řekl to tak rozhodně, jako by už naplánoval, co přijde dál. Prodal to v březnu za $3,2 milionu. $3,2 milionu. Nedokázal jsem tu částku zpracovat. Pracoval jsem 35 let jako učitel a před zdaněním jsem možná vydělal polovinu této částky. Místní správy se o tom nějak dozvěděly. Chtěli udělat příběh o místním autistickém teenagerovi, který vytvořil revoluční bezpečnostní software. Nechtěl jsem je v našem domě. Nechtěl jsem, aby z Ethana udělali inspiraci, ale on řekl ano. Novinářka, mladá žena jménem Kate, přišla ve čtvrtek odpoledne. Seděla v našem obývacím pokoji a ptala se, jestli může natáčet Ethana u jeho počítače. Můžeš vysvětlit, co tvůj software dělá, zeptala se. Ověřuje autenticitu dokumentů prostřednictvím rozpoznávání vzorů a analýzy metadat, řekl Ethan, dívaje se do kamery tak, jak by se díval na kohokoliv jiného. Přímo. Chytá padělky, které lidé přehlédnou. Co tě přimělo to vytvořit? Napjal jsem se. Ale Ethan odpověděl jednoduše. Chtěl jsem vědět, co je skutečné. Lidé lžou. Dokumenty ne, pokud víte, jak je správně číst. Kate se usmála.
To je velmi pronikavé. Máš plány, co uděláš s penězi? Zatím ne. Zkusila ještě pár dalších otázek, ale Edhanovy odpovědi byly krátké, faktické, neemocionální příběh, který chtěla. Po 20 minutách nám poděkovala a odešla. Segment byl vysílán v pátečních večerních zprávách. Místní teenager vytváří revoluční bezpečnostní software. Použili možná 2 minuty z rozhovoru, přidali dramatickou hudbu, ukázali Edhana u jeho počítače, jak vypadá soustředěně a brilantně. Díval jsem se na to s ním. Jak se cítíš? Zeptal jsem se, když to skončilo. Dobře. Ale v následujících dnech jsem si něčeho všiml. Nebyl nadšený. Nebyl vzrušený z peněz ani z pozornosti nebo toho, co přijde dál. Jen čekal, sledoval. Někdy jsem ho přistihl, jak zírá z okna, nebo sedí u kuchyňského stolu se svým žlutým hrnkem, nepije, jen ho drží. Jsi v pořádku? Zeptal jsem se. Jo, ale on nebyl. Něco se změnilo. Nějaké napětí, které jsem nedokázal pojmenovat. 2 týdny po odvysílání zprávy zazvonil zvonek v úterý odpoledne. Nečekal jsem nikoho. Ethan byl ve svém pokoji. Otevřel jsem dveře a tam byli. Žena v šedém obleku, draze vypadající, vlasy dokonalé. Muž vedle ní v tmavém obleku nesl koženou aktovku. Žena se usmála. Její úsměv nedosáhl do očí. Ahoj, mami. Můj žaludek klesl. Mé ruce schladly. Rachel. Vypadala starší, o 11 let starší. Vrásky kolem úst, napětí v čelisti, ale byla to ona. Ethan, řekla a dívala se za mě do domu. Nemohl jsem se pohnout, nemohl jsem promluvit. Moje tělo zapomnělo, jak na to. Jsem Steven Walsh, řekl ten muž. Právník paní Kooperové. Rádi bychom s vámi probrali Edhanovu situaci. Jeho situaci, podařilo se mi říct. Rachlin úsměv se napěl. Můžeme vstoupit? To je důležité. Měl jsem říct ne. Měl jsem zavřít dveře, ale byl jsem zmrzlý. Ethan se objevil za mnou na chodbě. Díval se na Rachel. Jeho obličej byl úplně prázdný. Žádné překvapení, žádné emoce, nic. Jen ji sledoval, jako by sledoval dopravní vzory nebo cenové chyby. Analyticky, vypočítavě. Vstupte, řekl. Moje nohy se pohnuly bez mého svolení. Krok zpět. Vstoupili do mého domu, Rachel a její právník, a cítil jsem se nemocný. Seděli jsme u kuchyňského stolu, u toho samého stolu, kde jsme s Edhanem každý den snídali, kde jsme organizovali poznámky ze školních schůzek, procházeli dokumenty a plánovali jeho budoucnost. Teď tam seděla Rachel, ruce složené, zatímco její právník otevíral svůj kufřík. Paní Cooperová, jsme tu, abychom probrali péči a finanční opatrovnictví, řekl. Profesionálně, hladce, naučeně. Moje klientka, Rachel Cooperová, si udržela rodičovská práva k Edhanovi a přeje si obnovit aktivní péči. Péče. Řekl jsem, že mu je přesně 16, řekl Walsh. Pořád je nezletilý a moje klientka nikdy formálně neukončila rodičovská práva. Od té doby, co se vzdálila, udržovala kontakt prostřednictvím vhodných kanálů. To je lež, řekl jsem. Můj hlas se třásl. Nevolala 11 let. Rachel promluvila, pak, tichým hlasem, smutnýma očima, které vypadaly falešně. Mami, vím, že si udělala skvělou práci při výchově Edhana, ale teď potřebuje svou matku, zvlášť s těmi penězi a pozorností. Potřebuje vedení. Má vedení. Walsh vytáhl papíry. Dokumenty s oficiálními pečetěmi a podpisy. Tyto ukazují, že paní Cooperová si udržela právní rodičovská práva.
Dokumentovala svou finanční podporu a komunikaci v průběhu let. Má nárok na péči a vzhledem k Edhanovu nezletilému statusu na správu jeho finančních aktiv, dokud nedosáhne zletilosti. Podíval jsem se na papíry. Vypadaly opravdu profesionálně. Srdce mi bušilo. To jsou falešné, řekl jsem. Ale neměl jsem žádný důkaz. Jsou řádně notářsky ověřené a podané, řekl Walsh klidně. Pokud nemůžete prokázat opak. Podíval jsem se na Edhana. Sledoval Rachel, jeho obličej byl stále prázdný, ale viděl jsem něco v jeho očích, něco, co jsem nedokázal přečíst. Edhane, řekl jsem tiše. Co máme dělat? Podíval se na mě na 1 sekundu, pak zpět na Rachel. Měli bychom si najmout právníka, řekl. Najít právníka se ukázalo být snazší, než ho použít. Našel jsem Lindu Reisovou prostřednictvím doporučení, rodinnou právničku s 20letou zkušeností. Setkala se s námi 3 dny poté, co se Rachel objevila. Přišla k nám domů, protože jsem se nemohl postavit k tomu, abych šel do kanceláře. Přinesl jsem každý pořadač, který jsem měl, roky školních záznamů, terapeutické poznámky, lékařské schůzky, každý kus papíru dokazující, že jsem vychoval Edhana. Ruce mi během celé cesty k jídelnímu stolu třásly. Ethan tiše seděl na židli vedle mě, sledoval, vždy sledoval. Linda rozložila rachliny dokumenty na stůl, ty, které předložil Walsh. Studovala je více než hodinu, četla každou stránku, kontrolovala podpisy, zkoumala razítka. Nakonec se podívala nahoru. Její obličej mi řekl vše, než promluvila. Tyto vypadají legitimně, řekla opatrně. Velmi profesionálně udělané, ale jsou falešné, řekl jsem. Lže. Neviděla ho 11 let. Věřím ti, ale máš konkrétní důkaz, že tyto dokumenty jsou padělané. Vytáhl jsem své pořadače. Mám všechno. Každé školní setkání, každou lékařskou návštěvu, každou terapeutickou seanci. Linda je prohlédla, pomalu přikývla. To je vynikající dokumentace. Dokazuje to, že jsi byl primárním pečovatelem, ale paní Cooperová, bez tvrdého důkazu, že její dokumenty jsou falešné. Soudce by mohl rozhodnout v její prospěch. Proč? Protože nikdy právně nezrušila rodičovská práva. Neexistuje žádný soudní záznam o převodu péče. Školy a lékaři tě přijali neformálně. Ale na chvíli se odmlčela. Podal si někdy žádost o formální opatrovnictví. Místnost stuhla. Nemyslel jsem si, že to potřebuji. Opustila ho. Vím, ale právně, bez dokumentace o tom opuštění, bez jejího podepsání vzdání se práv, je stále jeho rodičem na papíře. Lindin hlas byl jemný, ale pevný. Její právník bude argumentovat, že neformální dohoda nepřevyšuje rodičovská práva. Nemohl jsem dýchat, takže si ho může prostě vzít. Nepokouší se o fyzickou péči. Je mu 16. Soudy zřídka nutí teenagery se stěhovat. Usiluje o finanční opatrovnictví, kontrolu nad jeho majetkem, dokud mu nebude 18. 3,2 milionu. O tohle šlo. Můžeme se bránit? Zeptal jsem se. Ano, ale potřebuji, abys pochopil. Její případ vypadá silně. Má dokumentaci, přesvědčivý příběh o udržování zapojení z dálky. Pokud neprokážeme, že tyto dokumenty jsou podvodné, prohrajeme. Linda nesouhlasila. Podíval jsem se na Edhana. Seděl naprosto klidně, ruce složené na stole, obličej prázdný. Nepodíval se mi do očí. Edhane, řekl jsem tiše. Chápeš, co se děje? Ano. Bojíš se? Chvíli o tom přemýšlel. Ne. Jak by se nemohl bát? Byl jsem vyděšený. Linda vysvětlila další kroky. Výpovědi,
objevování, soudní termíny. Trvalo by to týdny, možná měsíce. Celou dobu by nad námi visel Rachlin nárok. Po jejím odchodu jsem seděl u jídelního stolu a zhroutil se. Ztratíme tě, řekl jsem skrze slzy. Po všem, po 11 letech, ztratíme. Ethan vstal, nic neřekl, jen šel do svého pokoje a zavřel dveře. Chtěl jsem, aby mi řekl, že to bude v pořádku, aby ukázal nějakou emoci, nějaký strach, něco, ale jen mě tam nechal. Plakal jsem sám u stolu hodinu. Výpověď začala o 2 týdny později. Rachel šla první. Seděla v zasedací místnosti v kanceláři svého právníka, dokonale klidná, s upravenými vlasy, s jemným make-upem, oblečená v měkkém šedém svetru, který jí dodával mateřský vzhled. Walsh se jí ptal na otázky. Odpovídala plynule. Můžete popsat svůj podíl na Ethanově životě za posledních 11 let? Snažila jsem se udržovat pravidelný kontakt, řekla. Její hlas byl stabilní, teplý, omluvný. Navštěvovala jsem ho měsíčně, když to bylo možné. Posílala jsem finanční podporu prostřednictvím peněžních poukázek. Pravidelně jsem volala, abych se informovala o jeho pokrocích. Proč jste si nevzala fyzickou péči? Myslela jsem si, že je lepší, aby měl Ethan stabilitu u mé matky, zatímco jsem se potýkala s osobními problémy. Ale nikdy jsem nepřestala být jeho matkou. Nikdy jsem nepřestala se starat. Uvedla konkrétní data, specifické měsíce, kdy tvrdila, že ho navštívila, přesné částky, které údajně poslala, prosinec 2012, $300. Duben 2014, $500. A tak dále, podrobný finanční záznam podpory, která se nikdy nestala. Seděla jsem tam a poslouchala, nehty se mi zařezávaly do dlaní. Paní Cooperová, proč nyní hledáte úpravy péče? Zeptal se Walsh. Protože Ethan má významné majetky, které potřebují řádné řízení, a protože se blíží dospělosti, chci být přítomná při této zásadní změně, abych ho vedla a nahradila ztracený čas. Podívala se na mě, když to říkala. Smutné oči, litující úsměv. Chtěla jsem křičet, chtěla jsem ji před všemi nazvat lhářkou, ale Linda mě varovala, zůstaň klidná. Reaguj. Nech ji vyprávět svůj příběh. Po Rachlině výpovědi si Linda vzala mě stranou. Její výpověď je podrobná, konzistentní. To je pro soudce velmi přesvědčivé. To jsou všechno lži. Vím, ale můžeš to dokázat. Nemohla jsem. Ethanova výpověď byla o 3 dny později. Walsh se ho ptal na otázky ohledně jeho dětství, na vzpomínky na jeho matku, na její zapojení. Pamatuješ si, že tě matka navštěvovala? Zeptal se Walsh. Nepamatuji si konkrétní návštěvy. Pamatuješ si telefonáty od ní? Musel bych zkontrolovat své záznamy. Co finanční podpora? Věděl jsi, že posílala peníze. Nepamatuji si, že bych od ní dostal peníze. Walsh vypadal spokojeně. Myslel si, že Ethanova paměť je slabá, což podporovalo Rachlin příběh, že byla zapojená. Ale Ethan, jako autista, si prostě nepamatoval jasně. Neměl tušení. Linda se také ptala Ethana. Můžeš popsat svůj vztah s babičkou? Starají se o mě, vaří jídlo, pomáhají se školou. Vždycky tu byla. Chceš s ní žít? Ano. Chceš, aby tvoje matka měla kontrolu nad tvými financemi? Ne. Krátké odpovědi. Přímé. Pravdivé. Ale cítili se slabé proti Rachliným podrobným lžím. Po výpovědi nás Linda odvezla domů. Dopadl dobře, řekla. Ale paní Cooperová, musím být upřímná. Bez důkazů, které by prokázaly, že Rachliny dokumenty jsou padělané, to bude obtížné. Jak obtížné? Můžeme prohrát.
Té noci jsem vůbec nemohla spát. Ležela jsem v posteli a zírala na strop. Přemýšlela o tom, že Edhana vezmou pryč, Rachel bude ovládat jeho peníze, on oslaví 18 a bude svobodný. Ale ty 2 roky se zdály jako věčnost. Ve 3 hodiny ráno jsem vstal, viděl světlo pod Edhanovými dveřmi. Opatrně jsem je otevřel. Byl u počítače. 3 monitory svítily. Na jednom obrazovce se posouvaly řádky kódu. Ostatní byly plné dokumentů a dat. Edhane, je 3 hodiny ráno. Neotočil se. Vím, že potřebuješ spát. Soud je zítra. Skoro končím. S čím? Pokračoval v psaní. S mými záznamy. Přišel jsem blíž. Viděl jsem tabulky s daty, soubory s jmény. Rozpoznal jsem své bankovní výpisy, záznamy v kalendáři, telefonní záznamy. Edhane, nevím, co mám dělat, řekl jsem. Hlas se mi zlomil. Nevím, jak s tím bojovat. Přestal psát. Neotočil se. Jen řekni pravdu zítra, řekl tiše. To je vše, co musíš udělat. Pravda nestačí. Má dokumenty. Má důkazy. Falešné důkazy, ale důkazy. Řekni pravdu, zopakoval. Chtěl jsem s ním řást, aby pochopil, jak vážné to je. Ale jen tam seděl, klidný, soustředěný, jako by mu na ztrátě mě nezáleželo. Vrátil jsem se do postele, nespal jsem, jen jsem ležel ve tmě, vyděšený. Ethan zůstal u počítače celou noc. Slyšel jsem, jak klávesnice cvaká až do úsvitu. Neměl jsem tušení, co dělá. Jen jsem věděl, že ho brzy ztratím, a nebylo nic, co bych mohl udělat, abych tomu zabránil. Ráno přišlo, ať jsem chtěl nebo ne. Vstal jsem v 6 hodin, udělal snídani. Ani jeden z nás nejedl. Ethan vyšel ze svého pokoje v 7, osprchoval se, oblékl si košili s knoflíky, kterou jsme koupili na soud. Vypadal starší než 16, unavený, ale klidný. Jsi připravený, zeptal jsem se. Ano. Jeli jsme k soudu v tichu. Ruce mi třásly na volantu. Ethan zíral z okna. Linda nás přivítala na schodech. Pamatuj, zůstaň klidný. Nech mě mluvit. Ethane, odpovídej na otázky přímo, ale neříkej nic navíc. Ethan přikývl. Soudní síň byla menší, než jsem očekával. Dřevěné obložení, fluorescenční světla, ten zápach starého papíru a vosku na podlahu. Soudkyně Harrisonová seděla na lavici. Žena ve svých 50 letech s ostrýma očima a šedými vlasy staženými dozadu. Rachel seděla u předního stolu z Walsh. Oblekla se pečlivě, jemné barvy, minimální šperky, vlasy volně. Vypadala jako znepokojená matka. Seděli jsme u našeho stolu. Linda po jedné straně, Ethan po druhé. Všichni vstát, řekl písař. Vyslech začal. Walsh vstal, hladce představil svůj případ. Rachel Cooperová, oddaná matka, udržovala stálou účast navzdory osobním výzvám. Dokumentární důkazy o rodičovských právech nikdy neukončena, finanční podpora poskytována, pravidelný kontakt udržován. Rozložil dokumenty na stole s důkazy, papíry o péči, dohody o společném rodičovství, finanční záznamy, všechno falešné, všechno přesvědčivé. Soudkyně Harrisonová je pečlivě zkontrolovala, dala si na čas. Pak se podívala na Rachel, paní Cooperová, můžete popsat svou účast v Edhanově životě za posledních 11 let. Rachlin hlas byl stabilní, teplý. Snažila jsem se být co nejvíce zapojená, vaše ctihodnosti. Navštěvovala jsem, když jsem mohla. Posílala jsem peníze na pomoc s jeho péčí. Pravidelně jsem volala, abych zkontrolovala jeho pokrok. Proč jste si neudržela fyzickou péči?
Měla jsem za to, že je lepší, aby měl Ethan stabilitu u mé matky, zatímco jsem se zabývala osobními problémy, ale nikdy jsem ho neopustila. Nikdy jsem nepřestala být jeho matkou. Řekla to s takovou přesvědčivostí, s takovou upřímností. Chtěla jsem křičet. Soudce se ptal na další otázky. Rachel na všechny odpověděla. Prosinec 2013, navštívila ho k narozeninám. Duben 2015, poslala $500 na náklady na terapii. Květen 2017, zavolala, aby probrala jeho pokrok ve škole. Lži. Všechny lži, ale podrobné, konzistentní lži. Soudce Harrison vypadal zamyšleně. Děkuji, paní Cooperová. Pak přišla řada na Lindu. Předložila mé složky, roky školních schůzek, záznamy o terapii, lékařské prohlídky, každý kus důkazu, že jsem vychovávala Ethana sama. Ale když je procházela, viděla jsem výraz soudce. Sympatie, ale pochybnosti. Slečno Reyes, řekl soudce Harrison, tyto záznamy ukazují, že paní Cooperová byla primární pečovatelkou, ale nevidím žádnou formální dokumentaci o opatrovnictví, žádný soudní příkaz na převod péče, žádné právní ukončení rodičovských práv. Moje hruď se stáhla. Vaše ctihodnosti, řekla Linda opatrně. Rachel Cooperová opustila Ethana, když mu bylo 5 let. Můj klient má dokumentaci o tomto opuštění, ale bez podpisu slečny Rachel Cooperové na papírech o ukončení péče. Bez právní dokumentace zůstávají její rodičovská práva neporušená. Soudce se na mě podíval, nepřátelsky. Paní Cooperová, rozumím, že jste odvedla vynikající práci při výchově svého vnuka, ale právně, bez důkazu, že jeho matka opustila svá rodičovská práva, její nárok má platnost. Místnost se naklonila. Rachel se podívala na Walscha, mírně se usmála. Myslela si, že vyhrála. Mé srdce bušilo tak silně, že jsem nemohla dýchat. Podívala jsem se na Ethana vedle mě, zoufale toužící po něčem, po čemkoliv. Jeho obličej byl úplně prázdný, nečitelný. Naklonila jsem se blízko, zašeptala, lže. Musíme ji zastavit. Trochu otočil hlavu, zašeptal zpět, nech ji mluvit. Co? Nech jí říct všechno, co chce říct. Nerozuměla jsem. Prohrávali jsme. A on chtěl, aby Rachel pokračovala v mluvení. Soudce Harrison se podíval na Ethana. Mladíku, chceš promluvit? Dlouhá pauza. Ethan seděl naprosto klidně. Pak vstal. Ano, vaše ctihodnosti. Mám důkazy. Mé srdce se zastavilo. Jaké důkazy? Dal jsem Lindě všechno, co jsem měl. Přistupte, řekl soudce Harrison. Ethan vzal tašku, které jsem si nevšimla, že nese. Šel k svědeckému pultu, klidný, vyrovnaný, jako by to dělal 100krát. Vytáhl notebook. Mohu to připojit k displeji, vaše ctihodnosti. Soudce Harrison vypadal překvapeně. Co předkládáte? Ověření pravosti dokumentů a časové důkazy. Mluvil jasně, přímo, tak, jak to vždy dělal. Vytvořil jsem systém, který prokazuje, zda jsou dokumenty pravé nebo padělané. Walsh okamžitě vstal. Vaše ctihodnosti, to je vysoce neobvyklé. Nebyli jsme informováni o těchto důkazech. Váš klient předložil podvodné dokumenty před 6 týdny, řekl Ethan, dívajíc se na Walscha. Prezentuji analýzu těchto dokumentů nyní. Soudce Harrison zkoumal Ethana. Pokračujte, ale tohle musí být relevantní. Ethan připojil svůj laptop. Displej v soudní síni se rozsvítil. Nejprve vytáhl rachliny dokumenty o péči, ty, které předložil Walsh. Objevily se na obrazovce, vypadaly oficiálně s razítky a podpisy. Tyto dokumenty tvrdí, že jsou z let 2011 až 2020,
řekl Ethan. Ale digitální metadata ukazují, že byly vytvořeny před 6 týdny, hned potom, co se objevila zpráva o mém prodeji. Procházel obrazovkami, které ukazovaly data vytvoření, vlastnosti souboru, historii úprav, všechno s časovými razítky, všechno nedávné. Walsh namítal. Metadata mohou být manipulována. Ne v tomto případě, řekl Ethan klidně. Ověření podpisu ukazuje další nesrovnalosti. Vytáhl mou kopii jeho rodného listu. Rachlin podpis z roku 2005, pak spustil program, který analyzoval podpisy na dokumentech o péči. Objevila se čísla. Srovnání, statistická analýza. Tlakové vzory se neshodují. Tvorba písmen je nekonzistentní. Rozestupy a sklon jsou odlišné. Tyto podpisy byly padělané. Soudce Harrison se naklonil dopředu. Jak to víte? Vytvořil jsem ověřovací systém. Analyzuje dokumenty na pravost. To je to, co jsem prodal minulý měsíc. Je vám 16, řekl soudce. Ano. Zamrkala. Pokračujte. Ethan vytáhl novou obrazovku, časovou osu. Toto jsou mé záznamy. Dokumentuji svůj život od 9 let. Ukázal tabulky, naskenované dokumenty, fotografie, všechno s časovými razítky, všechno ověřené. Paní Cooperová tvrdí, že nás navštívila v prosinci 2013. Tady je kalendář mé babičky z toho měsíce, který ukazuje náš rozvrh. Tady jsou fotografie z toho týdne s časovými razítky. Tady jsou mé poznámky ze sezení terapie z 9. prosince. Terapeut potvrdil, že matka nebyla přítomna. Tady je školní docházkový záznam, který ukazuje, že jsem byl přítomen každý den v tom měsíci. Procházel dalšími obrazovkami. Prosinec 2013, Rachel tam nebyla. Paní Cooperová tvrdí, že poslala peněžní poukázky. Tady je 7 let kompletních bankovních záznamů mé babičky. Žádné vklady od Rachel Cooperové. Ani $1. Bankovní výpisy se objevily na obrazovce. Každá transakce zvýrazněná. Každý zdroj zdokumentovaný. Nic od Rachel. Paní Cooperová tvrdí, že pravidelně volala. Tady jsou záznamy telefonní společnosti od roku 2010 do současnosti. 0 hovorů z jejího čísla po 24. prosinci 2010. Telefonní záznamy, roky jich. Rachlino číslo nikde. Duben 2015. Tvrdí, že poslala $500 na terapii. Tady je bankovní výpis, který ukazuje, že takový vklad nebyl. Tady je kalendář mé babičky, který ukazuje, že platila z vlastní kapsy. Tady je účtenka. Každý nárok, který Rachel učinila. Ethan zničil důkazy. Walsh znovu vstal. Vaše ctihodnosti, tyto důkazy nebyly zveřejněny v odhalení, protože jste předložil podvodné dokumenty před 6 týdny. Ethan řekl, vytvořil jsem ověřovací systém, abych je analyzoval. To je nemožné. Walsh řekl, nemohl byste něco takového vytvořit za 6 týdnů. Nevytvořil jsem, řekl Ethan, buduji to už 7 let. Právě jsem dokončil analýzu těchto konkrétních dokumentů před 6 týdny. Soudce Harrison na něj zíral. Dokumentujete svůj život už 7 let. Ano, vaše ctihodnosti. Každý kalendářní záznam, který moje babička udělala, každý účtenka, kterou si uchovala, každá terapie, každé školní setkání, každá bankovní transakce, všechno je časově označeno, vzájemně provázáno a ověřeno. Systém znemožňuje zpětné úpravy. Otevřel další obrazovky, ukázal soudci, jak to funguje, jak se každý dokument spojuje s ostatními, jak ověřovací kódy dokazují, že nic nebylo změněno. Takže když paní Cooper říká, že nás navštěvovala měsíčně, posílala peníze, pravidelně volala, mohu dokázat,
že to nebyla pravda, protože mám důkazy o tom, co se skutečně stalo, co bylo reálné. Soudní síň byla tichá. Soudce Harrison se podíval na Rachel. Paní Cooper, můžete vysvětlit tyto nesrovnalosti? Rachlina tvář zbledla. Podívala se na Walscha. Metadata mohla být špatná, řekla. Její hlas se třásl. Ty data možná nejsou správná. Myslím, že jsem ji navštívila. Posílala jsem peníze. Kdy přesně, zeptal se soudce. V prosinci 2013, pamatuji si. Máte důkazy, účtenky, fotografie, cokoliv? Rachel zakoktala. Nedržela jsem záznamy. Jen jsem tam byla. Vím, že jsem tam byla. Ale máte podrobné finanční záznamy o zaslaných peněžních příkazech. Ano, myslím, že to ukazuje. Rozpadala se, odporovala si. Sebevědomá matka z před 20 minut byla pryč. Paní Cooper, řekl soudce Harrison chladně. Falsifikovala jste nebo nefalšovala dokumenty o péči? Ne, myslím, že můj právník řekl. Walsh vypadal nemocně. Soudce Harrison se obrátil k Edhanovi. Tento ověřovací systém je legitimní. Ano, vaše ctihodnosti. Prodával jsem ho minulý měsíc společnosti Anderson Security za 3,2 milionu dolarů. Ověřili jeho přesnost před koupí. Soudcovi obočí se zvedlo. Pak se znovu podívala na důkazy, na časovou osu, na důkaz, že Rachel byla pryč 11 let. Viděla jsem dost, řekla. Rozhodla z lavice. Žádná přestávka, žádné projednávání. Rachel Cooper, shledávám vaše svědectví nevěrohodným a vaši dokumentaci podvodnou. Plná péče a opatrovnictví je udělena Vivian Cooper. Dále předávám tento případ okresnímu prokurátorovi k vyšetřování křivého svědectví a podvodu. Rachel vydala zvuk jako při udušení. Toto jednání je ukončeno. Klapka udeřila. Bylo to u konce. Venku před soudem, stojící na odpoledním slunci, jsem konečně pochopil. Věděl jsi, řekl jsem. Celou dobu si nás chránil. Ethan jednou přikývl, neusmál se, jen přikývl. O 6 měsíců později vypadaly věci jinak. Ethan už nemohl pracovat v oblasti datové bezpečnosti. Klauzule o nekonkurování z prodeje jeho ověřovacího systému byla jasná, takže založil novou firmu, testování softwaru a zajištění kvality. Najímám lidi jako já, řekl jednoho rána při snídani. Autistické lidi, vidíme vzory, které ostatní přehlížejí. Jeho prvním zaměstnancem byl Steven. Jméno jsem okamžitě poznal. Steven byl mým studentem před 20 lety. Bojoval jsem za něj před školní radou ve 4. třídě. Říkali, že nikdy nebude mít práci. Teď byl Edhanovým hlavním testovačem kvality. Potom Markus, potom Lily, více mých bývalých studentů, děti, na které lidé vzdali. Jedno odpoledne jsem navštívil Edhanovu kancelář. Malý prostor, 6 stolů, všichni s sluchátky, ticho, soustředění. Steven mě uviděl, sundal si sluchátka. Paní Cooperová, řekla jste řediteli, že nejsem rozbitý, jen jiný. Jeho hlas se zlomil. Ethan říká to samé. Nemohl jsem mluvit, jen jsem přikývl. Rachel dostala 2 roky podmíněného trestu a 500 hodin veřejně prospěšných prací v Centru pro autismus. 3 měsíce do jejího trestu jsem přivezl darované zásoby a viděl ji na podlaze, jak čte neverbálním dětem. Podívala se nahoru, uviděla mě. Oba jsme stuhli. Vypadala vyčerpaně, pokorně, nic jako žena, která se objevila s právníkem. Ředitelka centra mi řekla, aniž by věděla, kdo jsem, že dobrovolnice chodí na extra hodiny. Říká, že se učí to, co se měla naučit před lety. Nemluvil jsem s Rachel, jen jsem chvíli sledoval, pak odešel.
Některé věci nepotřebují slova. V úterní večer o několik týdnů později jsem přinesl večeři do Ethanova bytu, jako vždy. Jeho žlutý hrnek stál na pultu, odštípnutý, ale stále jeho oblíbený. Jedli jsme u jeho malého stolu, tiše, pohodlně. Začal jsem uklízet talíře. Ethan položil telefon. Vyven. Otočil jsem se. Díval se na své ruce. Vím, co si pro mě obětoval. Znovu jsem si sedl, čekal. Tvůj přítel přestal volat. Přestal si chodit na místa. Slyšel jsem tě jednou na telefonu, jak odmítáš výlet, protože si mě nemohl nechat. Ethane, mohl si mě poslat pryč, jako to udělala ona. Škola to navrhla. Ty si to neudělal. Měl jsem sevřený krk. Jsi můj vnuk. Vím. Podíval se na mě. Ale vybral sis to každý den, i když jsem nemohl říct děkuji. Ticho, jen hučení jeho ledničky. Záleželo na tom, řekl tiše. Natáhl jsem ruku přes stůl, položil ji blízko jeho, nedotýkal se, ale byl jsem blízko. Byl si hoden každého jediného dne, řekl jsem. Přikývl jednou. Teď to vím. Seděli jsme tam ještě chvíli. Pak jsem vstal, dokončil nádobí, zatímco on otevřel svůj laptop. Stejná rutina, stejné pohodlné ticho, ale něco důležitého bylo řečeno. Políbil jsem ho na vršek hlavy, když jsem odcházel. Nehnul se. Uvidíme se v úterý, řekl jsem. V úterý, potvrdil. Řídil jsem domů ulicemi, kterými jsem jezdil 1000krát předtím. Stejná trasa, stejné zatáčky. Tak, jak to Ethan měl rád, tak, jak jsem se to také naučil mít rád. Můj telefon zavibroval na červené světlo, zpráva od Ethana. Děkuji. Jen ta 2 slova. Usmíval jsem se celou cestu domů. Takže, to je můj příběh. Rád bych slyšel, co si o tom myslíte. Kdybyste byli na mém místě, dokázali byste odpustit své vlastní dceři, že opustila vašeho vnuka. Dejte mi vědět v komentářích a přihlaste se k odběru dalších příběhů, jako je ten můj.